Tak mně se na kurzu Veroniky líbilo moc videa, které mě přišly dopředu před kurzem, takže už jsem věděla spoustu informací před kurzem a už celkově ten kurz byl takový příjemnější. Na kurzu u Verči jsem se dozvěděla například mnohem víc informací o pigmentech, jak třeba rozdělit organický a anorganický, jak je rozpoznat, což jsem já třeba například vůbec neřešila. Spoustu informací o strojkách, jelikož jsme si na kurzu mohli více strojků vyzkoušet. Řešili jsme cartridge, řešili jsme například ve strojkách vibrace, co by bylo pro nás lepší, mohli jsme si vyzkoušet spoustu strojků. Kurz z Breezy jsem si vybrala, protože jsem chtěla taky změnit trošičku služby, které nabízím. Jelikož nabízím microblading pudrový obočí a chtěla jsem tam mít ještě něco mezi. Něco, co můžu nabídnout těm klientkám, když mají třeba nevhodnou pleť pro microblading a dopřát jim ty chlopky, které oni nemůžou mít. Protože samozřejmě lidi tuhle techniku chtějí a je velice žádaná a myslím si, že ta klientela bude velká.